Strana 59: písemné násobení rozšíření učiva. Na spodním žlutém rámečku vidím, že je znázorněn postup ještě těžšího příkladu, než je tady na tom prvním rámečku, takže se podíváme na video a podrobně si to vysvětlíme. Tak, co to tam bylo za příklad? 57x9: jednotky pod sebe, desítky taky. Tak, čím začínáme? Od jednotek násobíme ze spoda nahoru, říkáme krát a násobíme ty jednotky. Tak, je to tak. 9 krát 7 rovná se no, 63. Jak to zapíšeme? Číslo 3 napíšeme pod jednotky. Tak, a co s tou šestkou? Přičteme později k desítkám. Takže desítky a šestku si tady schováme na potom. Násobíme, ale tentokrát desítky. Ze spoda nahoru 9 krát 5 rovná se 45. A teďka je ta chvíle, kdy později přičteme těch 6 rovná se 51. Zapíšeme jedničku pod desítky a pětku napíšeme Podstovky. Takže 57 x 9 rovná se 513. Tak tady je ještě ten postup jednou. No a my jdeme procvičovat do interaktivního cvičení. 65 x 4. Takže jak to tam bylo? Ze spoda nahoru násobíme ty jednotky. 4 x 5 rovná se 20. Nolu napíšu. Dvojku přičtu později.

Pětku napíšu, čtyřku přičtu později. Teď násobím desítky. 9 krát 7 rovná se 63. plus 4 rovná se 67. Sedmička pod desítky, šestka do sloupečku stovek. Fajn, tak to bychom si zkusili tady. A jdeme do druhého cvičení. Přečteme zadání, vypočítejte a jdeme počítat takovýhle těžký příklady. Tak, 45 x 6. 6 x 5 rovná se 30, 0 napíšu. Trojku při počtu později. 6 x 4, 24 plus 3, 24, 27, sedmičku a dvojku, abych dodržoval pěkně sloupečky. Tak, počítejte. 6 7 rovná se tak 42 napíšeme dvojku čtyřku připočteme později, desítky 6 8 rovná se 48 a připočteme 4 takže se rovná 52 tak Dvojku, pětku. No, tohle už nejsou lehký příklady. Tak počítáme dál. 4x6 rovná se 24. Co napíšeme? Čtyřku. Co připočteme později? Dvojku. 4x9 rovná se 36 plus 2 rovná se 30. Osm, osmička, trojka. A teď zkusíte víc sami. Tak, rovná se, zapíšeme, připočteme, čtyřku. Vynásobíme, rovná se, připočteme, Rovná se a zapíšeme teďka dvojku a sem pětku. Tak, rozumíme? Já si myslím, že ano, mrkneme se na řešení. Je zde dalších pár příkladů, na kterých si můžete výpočet písemného násobení ještě procvičit.